že dneska bych vám chtěl ukázat takovou novinku. Je to vlastně gel tady v takovémhle balení, který je opět možnost použít, protože je zde uzávěr a je tam toho gelu opravdu hodně. Je to vlastně na bázi tekutého lihu. Vyrábí to Američani a je to taková docela novinka, takže bych vám to chtěl ukázat. V tom balení je tedy tady tenhle ten gel plus tenhle ten plech, to vám posléze ukážu, jak se s ním manipuluje, vlastně udělá se závětří a i vlastně se tady tenhle ten plíšek, co tady je vidět, tak ten se odstraní a na to se vlastně dá ten gel. Mělo by to být jako vlastně na vícero použití. Mám to teďka poprvé v lese, takže to chci to vyzkoušet a natočit o tom nějaký takový krátký video a při dalším používání dodávat další postřehy. Je zde vlastně k tomu i návod k použití, jak se s tím manipuluje. Co mě tedy nejvíce zajímá, tak jestli se ten gel dá podpálit pomocí Firesteelu, nebo jenom pomocí sýrek nebo zapalovače. To všechno uvidíme teďka na videu, budu to zkoušet také poprvé. Takže jdeme k tomu skládání, jak je to i v návodu uvedeno. Takže to rozbalíme. Teď trošku to narovnáme. Tady tenhle ten plíšek, ten musí z kola ven. Což jde velice dobře. Možná bacha, abyste se nepořezali, má to dost ostrý hrany. Tak, nůž. Tak, teď bychom si to vlastně měli z toho udělat. Závětří. Vidíte sami, že je tam teda otvor, vlastně kde se pod to dá tenhle ten druhý plech, na to se dá ten gel a mělo by to hořet, měl by z toho vlastně jít plamen. Já jsem si navíc teda vzal i hrnek s vodou, takže uvidíme, za jak dlouho bude voda vařit. Spíš mám mírné obavy, budu to muset trošku zmenšit, abych to tam postavil. Jo, vidíte sami, že to bude držet. Takže to jdem vyzkoušet. Myslím si, že to bude dost podobný gel vlastně, co je v ostatních vařičích. To asi nebude žádná výjimka nebo nějaká úplně novinka, ale zase to Američani přepracovali trošku jinak. Pro nás je to novinka, takže to musíme vyzkoušet. Tak, teďka to zkusíme. Jestli to bude vidět úplně. Jo, je to vidět. Zkusíme to zapálit Firesteelem. No, musím se přiznat, ale vůbec nechce. Jo. Už to chytlo, ale zase to zhaslo. Kouří se z toho, je vidět, že se to nějakým způsobem jako upaluje, smrdí to, ale stále se mi to nepovedlo zapálit, jako aby to úplně hořelo. Je škoda Firesteelu.
No, nechám to být, takže Firesteelem to asi nepůjde. A teď zkusíme zapalovač. Tady v tom závětří. Jo, už nám to hoří. Takže asi bude lepší teda ten zapalovač nebo sirky nebo prostě Firesteelem, to asi úplně nepůjde, no. Ono by to možná šlo, ale hrozně moc by se ho spotřebovalo, myslím si, že to je škoda. Dal jsem tam zhruba půlku. Tak uvidíme, jak dlouho nám bude trvat, než to bude vařit, no.